Milé podnikatelky a všichni ti, kdož podnikatelky podporujete. Jmenuji se Šárka Dolanská a v Generali České pojišťovně mám na starosti region Prahu 2. Zabývám se hlavně obchodem a samozřejmě soustředíme se i na klienty, kteří podnikají v oboru SME. Ráda bych vám v tuto chvíli představila kategorii, kterou v rámci Generali České pojišťovny máme při spolupráci s Helenou Kohoutovou a Tělesem ocenění České podnikatelky na starosti. Je to kategorie za inovace a tato kategorie vyhodnocuje každým rokem ze všech z vás, které se do ocenění České podnikatelky přihlásíte, ty, které jste nejkreativnější, které máte nápad a svoje podnikání posouváte dál směrem, kde inspirujete i ostatní. Samozřejmě v tuto chvíli nás zajímají inovace, které mají pozitivní dopad na životní prostředí a v tuto chvíli, která je velmi nelehká pro vás podnikatelky, tak samozřejmě i takové inovace, které nám pomohou zvládnout dobu, která je poznamenána slovem COVID. Inovativní řešení je cena, kterou se sebou nesete už potom po celý svůj podnikatelský život a můžete si ji samozřejmě dát i do vašeho určitě zajímavého CV. Když se budeme dívat na všechny podnikatelky a vlastně na to těleso, které Helena Kohoutová, tedy ocenění českou podnikatelku, zaštiťuje, tak je to velmi zajímavé setkávání všech možných osobností, vzájemná inspirace a neuvěřitelná vzájemná pomoc. Já vás zdravím v tuto chvíli ze své dovolené a moc se těším na letošní ročník ocenění české podnikatelky a na to, jak se s vámi budu setkávat a samozřejmě se všemi dalšími porotci. A hlavně doufám, že už to setkávání nebude jenom přes tu online formu, ale že se uvidíme i osobně. Mějte se krásně, hezké léto. Naschledanou.